je v tom Emanovský a další a další hráči. Tak, chtěl jsem říct, že snad už se zápas dohraje v klidu, ale nedohraje. Teď musím říct, že to všechno začalo před Třineckou střídačkou, kde na sebe něco pokřikovali Čajánek s Rákosem a do Rákose se zadu strčil Veselý. Nebylo to nic divokého, ale jako by to zase zažehlo zpátky tu jiskru, která pak tedy v Adamského hlavě udělala trochu zbytečný požár. Hodně zbytečný, necelé dvě minuty do konce, kdy je zápas jednoznačně rozhodnutý. Marek Malinovský to není vyloženě bytkař. Ale je vidět, že tahle situace ho hodně nadzvedla. Adamský by měl dostat rozhodně trest za napadení, při nejmenší. Běž, Poli, teda, běž, Martin. Adamský s Polanským, jasně, ty se tam poprali. Adamský začal, to bylo faul na napadení, dostal